Takže ahoj, já jsem dnešní video bude Sims 3 vinným provedením nebo nějak tak. Je to druhý díl, protože dlouho nevyšel ten druhý díl od prvního dílu, protože jsem se to musela smazat kvůli jednomu důvodu. Tak. Já mám tam teď 3 postavy. Stáhla jsem se to zrovna dnes, tak jsem si řekla, že teda budu pokračovat. Takže taky mobilem jsem se stáhla. Tady je moje ségra Áďa. Teď dělá to a bude jí to ještě trvat 37 minut. Tak OK. Jí jsem koupila prázdný pozemek, zatím vám ukážu její dům. Jak to sbírám. Nejlepší je, víte co? Tam tadadam. Já budu moc cestovat, tak budu moc cestovat za výlejma a prostě jezdit tímhle. Pardon, ale koukám, že to dobrý. Mám 164 korun. Kvůli 2 důvodů. Tady to vypadá, to je mý ségry barák. Ještě není úplně hotové, jo? Ještě tady bude místnost a ještě vedle téhle místnosti bude místnost. Takže to jsem utratila. A potom jsem ještě utratila za mojí práci, což je tady to. A budu tam ještě 6 hodin a 30 minut. Tohle video bude každý video, tenhle let's play bude trvat nějaký 8 minut. Takže tak, nebo 9. Tak. Tady to je Vojta, to je můj kamera. Ano? Kamera. Pracuje teda tady. A já nemá ještě žádnou práci, protože Vuna bude mít práci pod kytem. Kde je? Jo, tady. Tady to bude mít práce, tady tu. Kterou koupím za, a budu mít 4 lidi. Teď si chci pak šetřit. Počkáme na to. Peníze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a potom konečně. Budeme teda domů Áděk, mý ségře. Něco tam koupíme. Máme 74 korun. Na to bychom něco koupili. Kolik stojí záchod? Počkejte, jej koupím dveře. Stojí 150. Jsem, aby mohl na záchod. Yes! A byly 24 korun, takže ani ten záchod nemůžu koupit. A mám 7 diamantů. Oh yeah. Tenhle díl druhý nebude tak moc zajímavý, takže, protože všichni jsou v práci a tak. Druhý díl bude, třetí díl se bude zítra. Takže. Koukneme se na Áďu, jak cvičí a koukneme se taky do toho parku, jestli tam něco není novýho, za to, jak jsem to dlouho nehrála a neměla jsem to ještě 3 minuty. Možná tenhle ani ne. Jo, vidím. Ani nic se tady nezměnilo.
vůbec nic. Vůbec nic se tady nezměnilo. No. Hele, mi se hře to rušíme, že je to hrozný. Tak zapadáme jeden diamant. A docela dostám do... Co teď může? Jdem s ní domů. Tak. Tak tenhle, každý díl bude trvat 10 minut. Přesně 10 minut. Nebo 10 minut. Takže teď co by mohla dělat? Zkusíme, aby jsme měli 0 korun. Co za těch 0 korun i koupíme? Počkejte. Máme 44 korun. Jdem. Chtěla jsem koupit, co tomu říkám, možná další, nebo něco jsem mi chtěla koupit, nevím co. Nevím co. Jo, nějakou kytku. Třeba ji koupíme to. Tím si budeme vydělávat a rychle. Hej. Tak. 24 korun nebylo. Kupíme modernácem. Tady. To se ne. Chce bychom měli 0 korun. 0. Nula korun. Koupíme 2. Budeme jen 4 koruny, ale to není až tak. Pošleme jí, aby něco dělala. Sekund. Potom se možná pracuje na telku. Vybrat penízky, tam nějaký budou. Jo. 5 korun. A budeme mít 9 korun. Teď budeme dalších 20. 20. A se strašně těším na tohle. Ale že uvidíte se na diamanty a na level. Takže tak. Za chvilku to bude končit tenhle díl. Jak tady ukazují, tak už moje ségra dodělala svoji práci. Dáme to ještě jednou a potom už bude končit tenhle díl. Už to teď má 10 minut, takže rychle. Čekáme.
Kolik budeme mít korun? Budeme mít 21, ale to nevadí. A to bylo pro dnešní video všechno a